Krásný den, dole pod videem si zdarma stáhněte audionahrávku vedené meditace odstranění bloků z minulých vztahů. Tato nahrávka vám pomůže uvolnit bloky, které si sebou nesete z vašich minulých vztahů, které mohou způsobovat problémy v vašem stávajícím vztahu. Mohou způsobovat různé nedorozumění, nepochopení, hádky, spory a celkově to může zatěžovat váš stávající vztah. A také vám tato nahrávka, pokud jste single, umožní právě odstranit, uvolnit ty bloky, které možná způsobují, že ve vašem životě potkáváte pro sebe stále toho nevhodného potenciálního partnera nebo partnerku. Jmenuji se Jiří Majku, jsem autorem online programu vedených meditací a tuhle vedenou meditaci si stáhlo celkem za tu dobu, co jsem vytvořil, žijí se než 35 000 lidí a já věřím, že se vám bude také líbit. Takže klikněte na tlačítko, stáhněte si vedenou meditaci a uvidím se s vámi na druhé straně. Krásný den.